Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 46, 75, 2, 43, 31, 8, 6, 12, 68, 53, 15, 36, 57, 64, 25, 41, 27, 60, 23 a číslo 7. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 0, 8, 6, 8 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.